Jsme v New Yorku na globální tiskové konferenci Aceru, kde představil mimo jiné tento telefon Liquid Zest Plus. Je to telefon s 5,5 palcovým HD displejem, což dává tušit, že to nebude nic extra drahého. No a zaujmout chce především velkou výdrží. Má telefonu zajistit akumulátor s kapacitou 5000 mAh a výrobce slibuje, že by to mělo vydržet až na 3 dny běžného provozu. Kromě toho je telefon zajímavý třeba tady tím krytem, který pak dává takovýhle průzor na ovládání některých aplikací a čtení stavových informací. No a zajímavý je také svým fotoaparátem, který má rozlišení 13 megapixelů a chlubí se třírežimovým zaostřováním. Má fázové, kontrastní a také laserové. Můžeme se hned zkusit, jak je to rychlé. A jak vidíte, to je to v podstatě okamžité. Takže co se týče rychlosti, to pracuje opravdu velice dobře, co se týče kvality fotek, to ještě prověříme. Telefon je kvůli té baterce takový tlustší, není to žádný rekordman v tenkosti, ale zpracování na celá dobré úrovni, mohlo by to být docela zajímavé zařízení. Záleží na ceně. Kromě bílé varianty se bude prodávat v této tmavé. No a můžeme ještě dodat, že uvnitř je Android ve verzi 6.0.